Warriors of God, that book. You need not flee before your enemies. Fight boldly and fulfill your dream of an independent Bohemia. Stavím. Prague could be swayed and become a powerful ally under my command, Jan Žižka. I must only reach the Zombietas Cathedral to convince the people so. Dáš Bůh. Sbírám. Dáš Bůh. Štěpu dřevo. Ve jménu hospodina. Již kráčí. Vaším službám. Rozumím. Ano. Ano, pane. Vaším službám, jak žádáš. Ano, pane. Ano. Sbírám. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Ano, rozumím. Vaším službám, ano. Co žádáš? Šepu dřevo. Pravdu díš. Stavím. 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 Ano, vykonám to. Žádáš. Budiš. Stavím. Ve jménu hospodina. Již kráčí. Co přikazuješ? Ano, pane.
Ano? Ano, sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Zdařbu. Sbírám. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím, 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 stavím. K vašim službám. Žádáš. Ano, pane. Jsem připraven. Stavím. Ano, ano. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Budiš. Stavím. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Budiš. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připraven. Vykonám to. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. And now we spring our trap. Rejoice. Jsem připraven. Štěpu dřevo. We have Jan Žižka right where we want him. He will get away. Štěpu dřevo. Ano. Vykonám to. Lovím zvěř. Let them come. It is high time that another enemy charge was broken against the Wagenborg. Co žádáš? Stavím, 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 stavím. Zdař Bůh. Vykonám to. Budiš. Stavím. Stavím. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Co žádáš? Robím v dolu. Robím v dolu. Robím v dolu. Robím v dolu. Budiš. Stavím. Jsem připravena. Ano. Budiš. Stavím. Stavím. Stavím, stavím.
co přikazuješ? Bojujme! K vašim službám, jak žádáš. K vašim službám. Již kráčím. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Zbraně. Co přikazuješ? Do útoku! Ano. Do zbraně! Bojujme! K vašim službám. Co žádáš? Ano. Lovím zvěř. Have you come to wipe us out for good, Jan Žižka? You are free to cry. Ano. Zdaš Bůh. Jsem připravena. Vykonám to. Žádáš. Do útoku! Bojujme! Vaši zubí vás! Ano, pane! Rozumím! Ano! Stavím! Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano! Do útoku! Bojujme! Vaši služba! Do zbraně! Do útoku! Do zbraně! Bojujme! Do útoku! Ano! Rozumím, jak žádáš. Bojujme! Vaším službám! Do zbraně! Ano, do útoku! Jsem připravena. Pravdu víš. Co přikazuješ? Stavím. Ano. Robím v dolu. Zdař Bůh. Pravdu víš. Stavím. Ano, rozumím. Bojujme! Do útoku! Do zbraně! Ano, vaším službám! Bojujme! Do útoku! Bojujme! Do útoku! Co žádáš? Stavím! Ano! Zdař Bůh. Jsem připraven. Robím v dolu. Co žádáš? Ano. Lovím zvěř. Co žádáš?
Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Opravuju. Ano. Jsem připravena. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Stavím. Ano. Jak žádáš. Do zbraně! Vašim službám! Bojujme! Do útoku! Ano. Rozumím. Bojujme! Stař Bůh. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Jak žádáš? Rozumím. Do útoku! Co po mně žádáš? Vaším službám. Stař Bůh. Žádáš. Stař Bůh. Pravdu díš. Men of all walks of life, grasp your weapons, remember your love for your brothers. Stavím. And have at your enemies! Stavím. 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 Vaším službám. Bojujme! Ve jménu Hospodina. Již kráčím. Ano. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh, vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Budíš. You may triumph for days,
months, even years. But your cause is doomed to failure in the end. Ano. Ano. Vykonám to. Stavím. Enemy forces threaten Zabor Janžiška. Come swiftly and help us drive them off. Co žádáš? Pravdudíš. Stavím. Zdaš Bůh, vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Pravdudíš. Stavím. Ano, ano. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Jsem připraven, vykonám to. Stavím. Ano, ano. Stavím. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Star Bůh. Stavím. Robím dolů. Ano. Jsem připraven. Robím dolů. Co žádáš? Ořu zemi. Vykonám to. Robím v dolu, robím v dolu. Star Bůh. Pravdu díš. Robím v dolu. Ano, robím v dolu. Ano, opravuju.
Co žádáš? Žádáš. Robím v dolu. Ano. Ano. Robím v dolu. Co žádáš? Ano, pravdu díš. Stavím. Ano, pravdu díš. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Ano, budíš. Stavím. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Ano, pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Ano, stavím. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. Jak žádáš? K vašim službám. Rozumím. Ano. K vašim Jak službám. Žádáš? Rozumím. Co po mně žádáš? Ano, robím v dolu. Stavím. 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 Stavím.
připravena. Budiš. Stavím. Ano. Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Robím v dolu. Stavím. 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 Zdaš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím, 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 stavím. Zdař Bůh. Co žádáš? Robím v dolu. Jsem připraven. Stavím. Stavím.
Co přikazuješ? Do zbraně! Ano. Budíš. Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Ano. Pravdu díš. Robím v dolu. Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Robím v dolu. Ano, do útoku! Bojujme! Jsem připravena. Stavím. Vaším přikazům. Ano, vaším službám. Do zbraně! Co přikazuješ? Do útoku! Co žádáš? Ano. Budíš. Pravdu díš. Stavím. Ano, vaším službám. Bojujme! Co žádáš?
Ano, ano pane. Prague is mine, thanks to you, Jan Žižka. I will be your loyal friend in this conflict. So long as it remains beneficial to me. Jsem připraven. Budíš. Stavím. Is Jan Žižka your scourge, O Lord? Come to punish us for our pride and earthly sins. Jak žádáš. Rozumím. Ano, do útoku! Ano? Ano. Stavím. K vašim službám. Ano, pane. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. Rozumím. Ano, pane. K vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Zdař Bůh.
March forth, bold Pragers! Give a bloody death to Jan Žižka's enemies! Žádáš. Do zbraně! Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Bojujme! Do zbraně! Co přikazuješ? Bojujme! Ano. Thank you.
žádáš? Robím v dolu. Robím v dolu. Jsem připravena. Robím v dolu. There is little that we respect about you Hussars, but we cannot deny your superiority in the field of battle. Very well. We will surrender. Ano. Robím v dolu. Ano, pane. As I hear these tidings from afar, I finally realize a bitter truth. Only Bohemians can defeat Bohemians. Co žádáš? Jsem připravena. Ano? Jsem připraven. Ano. Ano. Jak žádáš? Rozumím. Co přikazuješ? Do útoku! Bojujme! Ano, pane. Co žádáš? Zdař Bůh. Robím v dolu. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh, jsem připravena. Pravdu díš. Vykonám to. Stavím.
Zdař Bůh, robím v dolu. Štěpu dřevo, štěpu dřevo. Budíš. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Ano, do útoku! Co přikazuješ? Jak žádáš, rozumím. Vykonám to. Ano? Budíš. Vykonám to. Co žádáš? Jančiška's invincible army approaches the walls of Pulzenia. The town will surely be lost before our knights could hope. Bojujme! Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně! K vašim službám. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku! Připraven. Ano, robím v dolu. K vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. K vašim službám. K vašim službám, ano. Vykonám to. Ano, přikazuješ. K vašim službám, do útoku. Thank you.
ukazuje. Do útoku! Stavím. Co přikazuješ? Do zbraně! Službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Co po mně žádáš? Zajisté. Ve jménu hospodíš kráčím. Ano. Ano. Ve jménu hospodina. Vaším službám. Ano, pane. O co po mně žádáš? Vykonám to. Již kráčím, zajisté. Stař Bůh, co žádáš? Budiš, robím v dolu. Jménu hospodina, již kráčím. Již kráčím. Zajisté. Co po mně žádáš? Již kráčím. Služba. Již kráčí. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ve jménu hospodina. Ano? Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Thank you.
službám, rozumím, bojujme! Do zbraně! Ano. Ano. Bojujme! Do zbraně! K vašim službám. Vykonám to. Již kráčím. Vašim službám. Ano. Ano, pane. Ano. Sigismund has left the arrogant citizens of Pulzenia to a grim fate. Shall we be merciful, like the lion to the mouse? Or vicious, like the eagle on Sigismund's banner? Bohemia is now free of foreign emperors, dogmatic clerics, and wretched invaders! Hus's dream is complete at last.